Ahoj ke krásky, vítám z dnešního videa a dneska točím teda večer, už je 9:45 a nějak se mi chtělo prostě točit, tak jsem teda dala do točení, tak snad je mi dobře vidět. No a tohle video bude teda pokračování těch otázek, co jsem dělala minule, protože furt přibývají a minula jsem jich měla 80, teď už jsem jich zase 51, takže se stále kupí, takže to je prostě nekonečný proces. Já nevím, jestli chcete to dělat takhle formou videí, nebo já to nestíhám odepisovat totiž vůbec. Tak jo, začneme. Ahoj, koukala jsem na tvé starší video, kde se líčíš podle Demilovato. Zajímalo by mě, kde se dá koupit ten vosk, co si s ním malovala obočí, a jestli ten vosk může být i jako fixace, nebo jestli je to jen na zvýraznění obočí. Ten, co mám já, ten vosk, já nevím, jestli jsem používala takovej ten vosk, normálně co mám v tubě od Miss Sporty, tak ten je bezbarvý, ten prostě jenom na zafixování, ale jsou i barevný, takhle tady ty gely na obočí, třeba Alverde má zabarvený takhle, a takže tak, ale ten, co jsem používala já, je čistě bezbarvý, jenom prostě na fixaci. Instagram Toma jsem dávala do minulého videa, byl Tomas s nulou. Nechtěla bys víc cestovat? Nemyslím, protože je to třeba drahé, všechno se dá sehnat i levněji, ale jestli se to vůbec neláká a kam se chceš někdy podívat? Já nějak jako nemám potřebu nějak moc cestovat, jako podívám se třeba akorát tady v okolí, občas třeba na nějakou dovolenou, tak někdy bych chtěla třeba prostě víc do tepla, než nejdál jsem byla teda v Chorvatsku, tak někdy bych se třeba chtěla podívat třeba na Malorku nebo tak nějak, jo, ale vyloženě cestovat se mi jako nechce a ne, není to kvůli ceně. Prostě líbí se mi doma. Nebo takhle v okolí. Ahoj Lonnie, koukám na tvoje video z Prahy a máš krásný sluneční brýle. Děkuju. Mohla bych se prosím zeptat, kde jsi je koupila? No tak ty brýle, ty jsou z gateu a myslím, že stály jenom nějakých 70 Kč, byly v akci, ale určitě už je tam nemají, protože už je vám přes rok, bych řekla. Už vám dlouho. Ahoj, natáčí víc videí s Tomem, jste super, děkujeme. Určitě bude další nějaký videa, plánujeme teďka nějaký do budoucna, máme naplánovaný 2, jaký bychom chtěli natočit a jaký to ještě budou, to budou překvapení. Jedno bude, myslím, tag a jedno challenge, já nevím, to je jedno, tag nebo challenge, to je fuk, prostě něco na ten způsob. Takový ty řetězovky. Ahoj Lonnie, můžu se zeptat, ty jsi nechtěla jít na vysokou, nebo se zhlásila, nevzali tě a proto hledáš práci? Není to vůbec myšleno zle, mě to zajímá, hezký den. No nechtěla jsem jít na vysokou, ani bych jako nevěděla, co bych chtěla dělat, jako vyloženě nevím, co bych chtěla dělat víceméně. Nebo ani nevím, jaký směr bych měla zvolit ty vejšky a ani jako na to nemám mozek, jako, jo, ani nervy, nevím, prostě na vysokou nechci, jako mi to zatím stačí, takže teď proto hledám práci a už bych jako nějakou fakt chtěla, není to proto, že jsem jako fakt nechci pracovat, já chci pracovat, ale prostě tady je nemožný sehnat něco normálního, takže proto. Natáčí víc vlogů o tom, co děláš, nebo tak, jo, občas třeba se mi zachce tak točit třeba nějaký takový video, zase o ničem, jako vždycky, jo, i červený, už je večer, už to taky celý rozmazaný, no, whatever. Videa s tobě mi chyběly, sluší vám to spolu, opravdu je na tom vidět, že se snaží, opravdu je super. Vlog z Prahy mě bavil, pokud možno, tak tomu do videí víc zapoj. Já ti to sluší ve videích, opravdu je fajn, že točíš teď hodně. Děkujeme moc nás to těší a zase budeme nějaký točit zase videa. Prosím, jak se jmenuje celým jménem ta paletka, jak máš od Mua? Top models, I look... Já teďka fakt nevím přesně, ale dělala jsem na ní recenzi, takže tam to, myslím, že video celkově, takže tam to někde bude, takže se to dá dohledat a pokud si vzpomenu, tak to dám možná link pod video, jestli si vzpomenu. Ahoj, hrozně se mi líbí barva vlasů, co má Nina Dobrev z dreslinku. Chtěla bych se zeptat, jestli by se mi neporadila nějakou drogerkovou barvu, anebo prostě nějakou, co chytá světle hnědě. Na kontroverzi je toho fakt hodně a já jsem tady ty barvy nikdy jako nepoužila, takže nemám je vyzkoušení, takže asi nic jako neporadím, abych s tím měla zkušenost, takže radši se zeptat někoho, kdo má zkušenosti s těmahle barvama, to má všíma. Já barvila vždycky tak jako do černa, no dřív. A teď ne. Prosím, kolik ta paletka stojí od Mua a kde se dá koupit? Tommy ji sehnal na kosmetický-světečka.cz a já mám pocit, že stál nějak kolem 300, řekla bych, já nevím, no nějak tak možná. Možná víc, já nevím. Přesnou cenu nevím, když jsem si ji nakupovala. Poradíš nějaký dobrý korektor? Teď jsem si fakt oblíbila ten Camouflage Cream od Catrice, jo, je to prostě už klišé tady tohleto, ale je fakt dobrý, a nebo pokud chceš fakt hodně výrazný krytí, tak určitě doporučím Dermacol Makeup Cover, ten je úplně best. Ahoj, jaký všechny barvy si už měla na sobě? Stačí odstín. Jako jak barvy, jako na vlasech, nebo... Asi na vlasech, no tak jsem měla platinovou blond, černou, pak to byla oranžová, pak to byla taková žluto-oranžová, pak to byla taková světle hnědá, do kterých chci teda zase jít, a teď mám tohle. Jaký si myslí, že je nejlepší lak na vlasy? Potřebuju nějaký, který naslepuje vlasy. Koukala jsem na laky od Elnett, ale je hodně druhů, nevím, který vybrat. Elnett je skvělý, je to jediný, který jsem vždycky osvědčil, vyhovuje mi i ta vůně, i prostě, že to neslepuje vlasy, nemáte z toho takovou tu tvrdou slámu, což fakt nesnáším. A já mám takovej ten, ale možná to bylo za mnou vidět, ne, na druhé straně. No, to je prd vidět. Ano, prostě takový se žlutým proužkem je, myslím. A myslím, že jsou všechny nějaký na stejný brdo, záleží, jakou chceš fixaci, takže asi tak. Nemáš prosím zkušenosti s depilační cukrovou pastou TM? To je, o tom jsem nikdy neslyšela a ne, to jsem fakt neslyšela nikdy o tom ani, že co to je, já nevím, co to je ani, takže ne, nemám zkušenosti. Kolik stálo poštovné na dreslinku, prosím? Já nikdy nic z dreslinku neobjednávala, takže fakt netuším, ale myslím, že to záleží prostě na zboží, že to je u každého jiný, nebo já nevím, já jsem tam fakt neobjednávala nikdy. Ahoj, chtěla bych se zeptat, jestli budu v nejbližší době night routine. Nebylo to už v minulém videu, tahle ta otázka, myslím, že jo, takže říkala jsem, že možná někdy natočím, ale že by to bylo, jo, že by to bylo takový hodně podobný jako ta ranní, takže nevím. Jsi takhle milá i ve skutečnosti, jinak ty máš fobii z lidí. Já nevím, jestli jsem takhle milá, tak prostě jsem taková občas nesmělá, když se rozjedu, tak jsem taková ukecaná občas, možná někdy otravná, co já vím. To musí uposoudit lidi v mém okolí, ale nemyslím si, že jsem na mě nějak hnusná, to fakt ne. Jestli mám fobii z lidí, no tak ne přímo z lidí, ale prostě z takových těch neznámých prostředí, nebo že z nových věcí a takový prostě nedělá mi to dobře na žaludek, nevím. Prostě, když mám nervy, je mi špatně od žaludku, což mám teďka hodně stres z té práce, když mám třeba nějaký pohovor, no, hruza. Hug for you. Thanks. Ahoj, myslíš, že roztírání make-upu rukou je horší než štětcem nebo houbičkou? Někdy jsem četla, že štětec dostane make-up lépe do poru a postará se o lepší finish. Ovšem nepoužijeme prsty. Díky. Nevím, prostě ta ruka to tak dobře nerozblendí, nezapracuje do té pleti, prostě to tam udělá třeba i šmouhy, nerozetřete to tam, kam chcete. Prostě houbička taky dobrý, ale mě prostě nebaví to ťukání, to mě úplně rozčiluje, takže prostě ráda takhle kroužím a pohybama štětcem, takže nevím, nejlíp se mi to nanáší a i to podle mě nejlíp vypadá. Můžu se zeptat na takovou osobní otázku, kolik vážíš a měříš, když mi strašně hubená. No, nejsem nějak extra hubená, jako od pasu nahoru, jo. Ale co se týče třeba stehen a prostě zadku, tak tam už je to takový jako rozšířenější, prostě jsem taková jako hruška. A měřím teda 161 nebo 2. 161, proč si nepřidat, a vážím teďka 44 kg. Nějaká tvá oblíbená řasenka poslední dobou? Teďka, jak můžete vidět ve všech mých videích líčících, už je to takový otřepaný a už vás to možná i štve, tak používám teďka od Umy Maximum Volume maskara, myslím se to jmenuje, taková ta černá, prostě ve všech videích za poslední dobu. Jaký jsi měla známky na základní škole a na hotelovku tě vzali bez přijímaček? Já myslím, že jsem v osmičce, na konci osmičky měla dokonce i vyznamenání. Pak už ne, pak už tam bylo víc trojek. A já jsem právě měla zrovna to štěstí, že na hotelovku zrovna ten jeden rok brali bez přijímaček, že podle prostě průměru brali a pak jsem se tam teda jako dostala. Takže jinak bych se tam asi nějakého nedostala, nevím no. Dělat vlog, někdy bude, snad. A jak tě napadlo začít natáčet videa? Je fakt, že se líčím jednodušeji, ale pár tipů na zimní líčení od tebe odkoukala. Super. Nevím, prostě jsem sledovala takhle různé zahraniční youtuberky a tak jako mě to lákalo, tak jsem to teda chtěla zkusit. Here I am. No a já toho zase nechám asi na další část videa, protože to bude zase strašně dlouhý, tak ať to není zase na takovou moc dlouhou dobu. Takže ještě bude třetí část videa, protože ono to furt přibývá, dneska mi přibylo asi zase dalších 20 otázek a už fakt moc nestíhám. Takže takhle. Tak jo, mějte se krásně, já se s vámi těším zase u dalšího videa a dobrou noc. Ahoj.